O tvorbě nového webu jsme začali přemýšlet z několika důvodů. Jednak to byl zastaralý web, který potřeboval zaktualizovat a hlavně i zrychlit. A jeden úplně z těch nejhlavnějších důvodů bylo navýšit počet přihlášek z našich nových studentů. Obavy samozřejmě byly na začátku, protože ten projekt byl poměrně velký a hlavně ten výsledek pro nás byl zásadní, takže jsme se báli, jestli se všechno stihne spustit v termínu. Termín jsme měli stanoven, tuším, na 1. března, což se nakonec zvládlo. A druhá největší obava pro mě byla naplnit ten web po obsahové stránce. Obavy, které jsme měli s tvorbou nového webu spojené, tak vlastně se vyřešily velmi snadno, a to díky tomu, že pro nás iTom udělal rozdělení toho projektu na 2 části. Tou první částí byla vstupní studie, která obsahovala i analýzu konkurenčních webů, to znamená ostatních soukromých vysokých škol. A pak byla druhá část projektu a to už byla ta samotná realizace. Obsah webu jsme řešili díky teda vstupní analýze, kterou pro nás vypracoval iTom, kdy jsme viděli tu strukturu toho webu, věděli jsme, co potřebujeme, a iTom pro nás zajistil i fotky, videa, a my jsme si potom doplnili pouze ty texty s tím, že jsme měli na všechno dostatek času, protože díky znalosti struktury jsme věděli, koho oslovit. To znamená, že garanti jednotlivých studijních programů nebo kolegyně na studijním oddělení naplnili ty stránky, za které jsou zodpovědní. Na spolupráci s iTomem nás velmi mile překvapilo a potěšilo vlastně jednak samotná komunikace, kdy ta zpětná vazba byla opravdu velmi rychlá. Zároveň iTom přicházel sám proaktivně s nápady, jak ten web vylepšit, navrhoval nám úpravy, které bychom třeba sami ani neplánovali, a potom samozřejmě dodržení termínu, který pro nás byl zásadní. iTom bychom určitě doporučili dalším firmám, protože ta spolupráce byla skvělá a hlavně komunikace. Takže pokud má někdo zájem vylepšit svou firmu prostřednictvím webu, tak určitě doporučujeme iTom.